Ahoj, já jsem Petr Filip a dneska bych vám chtěl povědět něco o JSONátě. Je to hrozně cool nástroj, který používáme velmi často pro řešení business caseů transformace dat. A jo, tady takhle. Tady. Jsem tady podruhý, minulý rok jsem řešil, jak naprogramovat multiplayerovou hru v Javě, vytvořil jsem takový malý engine, nakonec se nám to během 24 hodin povedlo rozběhnout, takže jenom tak pro připomenutí, co jsem vlastně udělal minulý rok a čemu jsem se teda věnoval. No a teď zpátky k té JSONátě. Co vlastně řešíme u nás, tak řešíme transformace dat z jednoho systému do druhého. To znamená, že nám z nějakého systému přijde třeba XML, v tom jsou nějaká různá všelijaká data, a běžně se nám děje to, že my to XML překonvertujeme do JSONu a pak s tím JSONem nějakým způsobem pracujeme. Tak a co jsme vlastně měli za problém v tom starším systému nebo v těch předchozích úvahách, bylo to, že když jsme měli různé transformace, tak byl problém v tom, že jsme pro každou tu transformaci z jednoho XML do nějakého konkrétního JSONu museli vytvářet javovskou třídu. Tím pádem jste museli vzít do programátora a říct mu, co má dělat. Když se tam našla chyba, tak se to muselo složitě upravovat a nebylo to moc flexibilní. Tak jsme si řekli, co s tím uděláme. No, našli jsme nástroj, který se jmenuje JSONáta a ten nástroj nám dovoluje dělat nám dotazy nad JSONem, dělat různé transformace a výsledkem té transformace je například zase nějaký další JSON, případně hodnota, se kterou můžeme pracovat. No, ale pojďme si tady ukázat, jak by to mohlo vypadat. Já jsem si tady, co to vlastně vůbec je, jak s tím pracovat. Já jsem si tady přizval Honzu, který mi bude dělat ruce. Ještě tak, jestli to možná nazoomuješ trošičku. Takže když jsem tam měl ten obrázek, že vlastně vezmu nějaký JSON, vezmu k tomu JSONáta expression a něco nám z toho vypadne, tak tady na té pravé straně z mého pohledu je právě ten nějaký JSON úvodní, který nám může přijít z té business aplikace, původně to mohlo být nějaké XML, a já bych vám chtěl teď ukázat, jakým způsobem a jak jednoduše vlastně pomocí JSONáty psát výrazy. Tak Honza má velmi rád e-commerce business, takže mám tady nějaký účet s nějakými objednávkami. Tak a já bych teď chtěl vlastně, co bys sem chtěl udělat, chtěl bych zjistit, za kolik ten účet nebo za kolik ten uživatel vlastně už nakoupil. Takže Honzo, já bych tě poprosil, jestli bys si napsal vlastně jakoby JSON pátu, která by řekla, že chceš account, takže napíšeš account. Teď napíšeš tečku, protože chceš jít iterovat do dalšího atributu, chceš teď jít do objednávek, takže tečka order. Tak a teď by si chtěl zjistit například, za kolik celkově ten uživatel nakoupil. To znamená, že tu cenu celkovou vypočítáš podle toho, že vynásobíš price a quantity. Takže teď prosím tě napiš tečku a do závorek kulatých napiš price krát quantity. A teď doufám, že to... Jo, ještě tam chybí produkt. Tady account.order.produkt. Protože ten price a quantity je v tom... tak, ještě tečku. Tak, teď nám to dalo několik čísel, no a teď bych tě poprosil, abys to teda všechno sečetl pomocí funkce sum, takže když půjdeš úplně na začátek a napíšeš dolar sum a dáš to zase všechno do funkce, malé s. Nejsme domluveni nijak, jo, takže je to... Nikdy skoro nikdy. Tak, a takhle jednoduše já jsem si... A takhle jednoduše si teď Honza napsal jeho první JSONáta expression, který mu vrací součet ze všech objednávek. A ty JSONáty můžou být většinou o něco zase složitější. Já bych například teď chtěl zjistit, co bychom například teď mohli zjistit. Chtěli bychom zjistit cenu za každou tu objednávku nebo sumu za každou tu objednávku. Takže já tě poprosím, jestli bys teď odmazal tu sumu. A vytvoříme si tady nový objekt, to znamená, že jak jsme na tom produktu, jak máš tečka produkt, tak za to zapíšeš vlašťovky. Tak, tak. A ještě tečku před to. Tak a dovnitř napíšeš právě název toho atributu, co my budeme počítat, to znamená, že to bude, napiš tam vůzovky nahoře price, jako JSONový objekt price, dvojtečka, a teď tam dáš vlastně tu price krát quantity. To, co tam už vlastně jednou máš, takže to, ano, přesně takhle. A bez té tečky. Bez té tečky. Tak, teď ti to vlastně vrátilo cenu za úplně všechny objekty a teď zase použiješ tu funkci sum
na ten součet a získáš tím... Ne, zase tady zase za to price, že ty vlastně chceš sečíst to, co máš vevnitř. Tak a tím dostaneš, doufám, že jsem se někde neuřekl, a tím dostaneš vlastně součet za ty objednávky. Tak ještě ti tam chybí, podle mě jede jedna... Co ti tam podle mě ještě chybí? Aby se to dobře sečetlo. teď... Prosím? Jo, pardon. Já jsem se ještě uklikl s tím, že tam je... My chceme ještě, pardon, tam svět ještě... To je moje chyba. Produkt.pry... My to chceme vlastně... Tady ještě před to sum. No. Teda pardon, do toho, za to sum napiš produkt. Tady. Ano, produkt. Ještě před to. Tady. Ne, to už je moc. Tady. Ano, tam. No. Produkt. A ten produkt tady odmažeme. Počkej, musím to oddělit. Jo, určitě to oddělíš zase kulatejma. Tak a tady bude tečka. Tak a teď jsme dostali vlastně součet za obě ty objednávky. Takže druhý úspěšný pokus Honzova JSONata Expressionu. Takže ty expressiony jsou takhle jednoduchý, dá se s nima dělat spoustu věcí. A my je používáme samozřejmě na něco složitějšího, ty transformace v těch XML-kách jsou poměrně dost veliký. Nicméně, co bych vám chtěl ukázat, je, jak vám ta JSONata může ulehčit život. Takže já bych chtěl, Honzo, prosím, jestli byste nejel na ten druhý tab a jestli byste tady trochu vyskroloval nebo jako ukázal tohleto okýnko. Co já mám třeba za problém, že my máme obrovský, nebo když nasazujeme nějaký systém, tak nám ty systémy reportují spoustu věcí, vracejí nám to v nějakém JSONu a já se chci podívat na nějakou konkrétní hodnotu. Mě vlastně nezajímá, jako, že tam je ten konkrétní řádek, ale mě například zajímá, že všechno funguje tak, jak má. Takže já pomocí nějaké jednodušší JSONáty si můžu vyprodukovat nějaký výstup, který můžete vidět tady právě dole. Tady jsem si zjistil počet těch objektů a v jakém jsou stavu ty objekty, jestli mají nějaký stav jako repeated nebo submitted a tak podobně. Tak, pak tam mám další JSONátu, která mi zase ulehčuje život v mém konkrétním případě a to jsou různé statistiky. Máme, jak, když děláme ten transformační systém, tak na začátku se nám vytvoří nějaká zpráva a nějakou dobu trvá, než se ta zpráva zpracuje. No a například já budu chtít vědět, jak dlouho trvá zpracování té zprávy. Takže já tě poprosím zase, jestli by si to tady trochu takhle vyškrábnul. A tady například mám statistiky, jak přenáším tu zprávu, jak dlouho trvá to zpracování. A liší se to zpráva od zprávy. Když se jdeš tady ještě trochu dolů, tak tam jsou o něco jinačí ty statistiky, že už je tam jako více těch zpráv, tohle jsou jenom nějaký mokovaný data, tak no, nejsou zase tak rozličná, takže ty výpočty tady nejsou zase tolik vidět. Nicméně můžete s tou JSONátou udělat opravdu mnoho věcí. Tak a abych se vrátil do té prezentace, tak můžeme skočit rovnou na další slajdy. Takže tady jsme si ukázali, jakým způsobem mě to zlehčuje život. Tady je vidět například ten výpočet, který mě zajímá, když mi někdo řekne, hele, chci vidět, kolik času trvá zpracování nějaké zprávy, tak udělám velmi jednoduše právě pomocí třeba té JSONáty. Tak a co by byla například další možnost použití té JSONáty, je vytvořit si nějakou jednoduchou aplikaci, a která vám například zmonitoruje ten systém, dává nějaký celkový stav, například pro mě stav, jakože je všechno OK, a pomocí například Reactu, kdybych měl nějaké deklarativní GUIčko, tak bych si nacpal akorát ty parametry do té komponenty a tím pádem bych to nějakým způsobem zobrazil tak, aby to pro mě bylo ještě více čitelné. Takže, co se týče použití JSONáty, tak my jsme naučili naše analytiky deklarativně programovat. Je to relativně jednoduchý. Oni vědí, co se v tom biznisu děje, vědí, jaký parametry, jaký data kam mají, co se s nimi má stát a tak podobně. Takže nám to docela dost značně urychlilo vývoj. A pokud ten analytik není schopen například něco provést, nebo je to těžké provést té JSONátě, tak my mu doprogramujeme nějaké vlastní funkce. Řešili jsme například funkce median, která tam v základní JSONátě není, takže jsme mu ji doprogramovali a mohli zase používat. Výhoda té JSONáty je to, že je jak vlastně pro Node, tedy JavaScript, tak i pro Javu. Samozřejmě my jsme narazili na nějaké problémy, nekompatibility mezi těma javovskýma, nebo mezi těma výrazama, nebo jak tou interpretací těch výrazů, kdy pro ten nativní JavaScript to je o něco lepší než pro tu Javu. Takže jsem vyvinul nějaký malý nástroj, ono tady není moc vidět, který nám porovnává ty výstupy, když to zadáte do toho nodovského nástroje a případně do toho javovského nástroje, nebo respektive do toho interpretru. Já vám děkuji za pozornost a to je ode mě vše. Jistě.
Ano, něco jsem jako slyšel, nebo... Takhle úplně to jako neznám, takhle, slyšel jsem o něm, to je tak všechno. Nemám takhle porovnání, bohužel, ale podívám se na to, jak asi víc dopodrobná, protože jsem řešil právě, když mi to jde někde v konzoli, že vím, že se to právě používá na ty konzolové věci, případně, že to jde někde z nějakého Excelu, takže to je o něco lepší. Tady je to něco jako, tohle to fakt, no. Ty to používáš z Node? My to konkrétně používáme na Javě, protože celá ta platforma je na Javě a my akorát řekneme, my skládáme za sebe nějaký procesory, máme tam třeba lookup procesor, který vytáhne data, dá je do toho JSONu a pak někdo pomocí toho těch JSONů s tím pracuje. Takže on akorát řekne, teď pracuji s JSONátem.